Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Radžníše Pranapaty. A jsme teď v pořadu, ve kterém se můžeme podívat na to, co vás čeká v září roku 2019. Budu vykládat tarotové karty a pana Rohlíčka. Ty jsou dostány na The Game Crafter. Ale než se dostanu k jednotlivým výkladům, tak mi dovolte v rychlosti shrnout novinky. A jednou z nich je, že jsem začal tvořit e-zin, magazín Všechny barvy života na mém webu. A pokud byste chtěli odebírat z něj články, tak si stačí přidat do své čtečky RSS kód, který najdete na mém webu. Další věcí je, že jsem minulý měsíc začal tvořit pro své patrony vícero pořadů. Pokud by někdo z vás chtěl vstoupit do programu Patron, tak je to možné a odkaz naleznete v popisku videa. Tímto bych chtěl poděkovat všem svým dosavadním patronům za jejich trvalou péči, protože bez nich by tento YouTube kanál nemohl fungovat tak, jak funguje. A pak je tu ještě jedna věc. Včera, pokud se díváte na den, na tento pořad v den publikování, jsem přihodil na web nový výklad, který se jmenuje Proč na něj nemůžu přestat myslet. Na mém YouTube kanálu jste mohli vidět tedy speciál a tento výklad si můžete objednat i jako svůj osobní. No a tou poslední starou novinkou je to, že jsem už dal do prodeje knihu Grožňanské mystérium, takže pokud jste terapeut, pracujete s minulými životy a potřebujete nějaký nástroj, tak Grožňanské mystérium může být to pravé ořechové. K této knize jsou také stejnojmenné karty Grožňanské mystérium, přičemž pokud chcete vykládat karty jenom sami sobě, tak pak vám bude stačit tato kniha, protože obsahuje i ty kartičky a je možné si je vystřihnout. Kniha je k dostání na Amazonu. Tak to je z novinek všechno. Než se pustím do výkladů pro jednotlivá znamení, tak mi chodilo pro tentokrát vzít karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se na to, co je společné pro všechna znamení. Tak já si je tu zamíchám. Takže co budeme mít společného v tom měsíci září? Brána do tmy. Taky šoupneme sem. Já se posunu trošku. A brána do tmy. A vy se na ní můžete podívat, já se tadyhle na ní budu ladit. Princip nahoře světlo, což znamená, že po nás se z hůry chce, abychom si ve svém životě uvědomovali světlo. Nehledě na to, co se v našem životě děje. Nehledě na to, jestli stojíte ve tmě, nebo stojíte ve světle. Když budete ve tmě, máte se ladit na světlo uvnitř sebe. Můžete si dělat meditace třeba na plamínek svíčky uvnitř svého nitra a můžete se snažit tu svíčku, aby zářila víc a víc v té vaší tmě. Můžete si představit, že sami jste lucernou, která svítí do tmy a ozařuje vaše kroky. A pokud jste ve světle, tak víc za to světlo děkovat a uvědomovat si, kolik podpory se vám dostává od okolí, třeba energetické podpory, že není úplně samozřejmé, že ji dostáváte, a že není třeba úplně samozřejmé, že vás v okolí nikdo nestrhává dolů a podobně. Takže je to o té kvalitě toho světla v našem životě.
uvědomit si ho a aktivně s ním pracovat. Pokud jste světelní pracovníci, vrátit se ke svým zasvěcením, energetickým naladěním, vytáhnout symboly, oprášit symboly, začít u sebe a oblékat se do těch symbolů, přetahovat je přes sebe, abych si navýšil svoje vibrace, začít je používat v praktickém životě, navyšovat vibrace a teď mi chodí místa, kde žijete, postupovat vlastně od nitra ven postupně, tedy nezačínat od světa a od velkolepých akcí za světový mír a podobně, ale vrátit se jakoby k sobě, začít v sobě to světlo opečovávat, posilovat ho, začít v té své vlastní zahrádce a teprve až, když jsou mé vibrace dostatečně silné, já jsem v tom svém životě ukotvený, tak nechat přelévat ty vlny světla do toho svého okolí, ale nikoliv, pokud není můj život dostatečně prosvětlený, abych své světlo posílal na druhou stranu světa. Samozřejmě záleží na tom, kde ve svém duchovním vývoji stojíte, jak to vy sami cítíte, a nicméně ta informace světlo, to všechno mi to teď tady takhle chodí, takže asi není náhoda, že se teď díváte. Princip dole, připravenost přijímat. To je něco, co už vy sami žijete, anebo už víte, že byste to měli žít. Že to teď není o tom odmítat to, co k vám přichází. Ať už je to dar, který dostáváte, to jsi neměl dělat škodu, nebo ne, ale díky za to. Připravenost přijímat je, že přijmu všechno, co mi přichází darem od druhých lidí, ať už je to skutečný hmotný dar, nebo je to jejich péče, jejich starost. Připravenost přijímat změny ve svém životě, něco v duchu, že svět se mění a my s ním. Připravenost přijímat změny, životní okolnosti, chodí mi i složitost světa. Připravenost přijímat složitost světa, bez toho, aniž bych mu musel nutně porozumět. Připravenost přijímat. Co tam ještě vy cítíte? Mám tam určitě taky něco chodí. To není, že by mě všechno muselo chodit tady. A vám se tam můžou taky otevírat ty vhledy. Nicméně, když začnete posilovat to světlo a začnete být připraveni víc přijímat, začne se ve vás rodit neochota se narodit. Což je zajímavé, že pracujete se světlem a pracujete s tím, abyste přijímali to, co k vám přichází, a přesto se z toho rodí neochota se narodit. Ta neochota se narodit není čistě věcí toho, že byste si nepřáli znovu inkarnovat. A to se dotýká drobných kroků ve vašem životě. Neochota někam vyrazit, neochota něco nového objevit, neochota, ale když tady máme tu neochotu se narodit, tak to ještě neznamená, že je to negativně zabarvené, nebo že je to výtka. Konec konců nás to má přivést k bráně do tmy. Nemá nás to přivést k ještě většímu světlu, k ještě větším zářivějším zítřkům, ale má nás to přivést k tomu, že neochota se narodit může být nevědomá touha něco v životě zakončit. Brána do tmy. Můžeme mít z ní strach, můžeme mít strach z toho, co se před námi otevírá, ale zároveň to může být naše nepřipravenost přijmout konce ve svém životě. Přijmout smrtelnost.
teď se mi vybavuje, že třeba poslední měsíc kolem mě se hodně vyrojilo lidí, kteří prošli velkými zdravotními komplikacemi. Od mozkových příhod po infarkt. Přijmout svoji smrtelnost, protože když přijmu svoji smrtelnost, začnu se vztahovat k sobě trošku jinak. A přestanu se třeba tolik hnát, nebo udělám nějakou změnu ve svém životě. A nebo taky ne. Nebo to taky může být jenom informace, že ji mám prostě přijmout, bez toho ani bych musel nutně něco měnit. Tak brána do tmy je otázka, co nám přinese v těch jednotlivých výkladech. Já se na to nebudu vědomě zaměřovat. Tu kartu tam budu mít ale celou dobu položenou, aby nám energeticky zasahovala do těch výkladů. A uvidíme, jestli k tomu ještě přijde nějaké speciální poselství pro každé to znamení. Nezapomeňte, že se na video můžete dívat podle svého slunečního znamení nebo podle měsíčního znamení nebo podle toho, jak vám to přijde. A stejně tak, pokud si chcete pourovnat třeba záležitosti ve své rodině, můžete se podívat na video třeba pro svého syna, abyste pochopili jeho motivace nebo jeho úhel pohledu na to, jak ty věci vidí, jak to má. Abyste si ten svůj rozšířili a třeba ho přijali. Tak to mi tam ještě chodí. Tak. To, že si můžete pořídit svůj výklad v mém e-shopu, to víte. rajnishpranapati.net Stejně tak jako nějaký pěkný dálkový proces nebo online seminář. Takže pokud by někdo chtěl, v popisku videa jsou všechny důležité odkazy. Tak, a já už to nebudu zdržovat a můžeme jít na jednotlivé výklady. Užijte si to. Milí radci, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Mně teď přišla Amálka, tak ji tady jenom potrbu pod stolem, ona byla celou dobu v pelíšku. No jo, Amálko, to víš, že jsem tady, tak já si tě vezmu na klín. Tak pojď teda ke mně. Holka. Tak, tak je tu s náma Amálka. Já si zamíchám karty. Tak vidíte, oproti jiným znamením tady máte kobru i Amálku. Jojo. Teda tam je teď ale hřejem. Mám tady před očima dítě, které předstírá, že je někde s rodinou. Přičemž ta rodina odjela. Pomalu to je jak Kevin McCallister sám doma na Vánoce. A opravdu to tady tak skoro vypadá. A Amálku to zaujalo. Já nevím, jestli vidíte, kuk, viď Amálko. No jo, musel jsem vám ji ukázat, abyste mi věřili, že tady je.
je sám doma. Dobře. Co dál? Je tady někdo na cestě za babičkou. Je pomalu jako karkulka, která jde do lesa za babičkou, dobře. A v každém případě pravdou je, říká tahle karta, že je tu nebezpečí na té cestě. A my si děláme iluze, že je všechno v pořádku. Já říkám, děláme si iluze, ale je tím myšleno, že se vlastně jakoby zbavuju odpovědnosti. V tomhle já tady cítím, že ano, dítě je samo doma, ale já si vlastně říkám, a to zvládne. Jako kdyby ten velekněz tady ze sebe chtěl trošku setřást příliš velké odpovědnosti, tak už mu je třeba 5, no ne, tak doma vydrží pár hodin sám, no ne. A vlastně já se z něčeho jako duchovně vyvazuju. Tady taky. Mohl bych jít s tou dcerou za tou babičkou, ale pošlu ji samotnou vlakem, autobusem. A když se něco stane, no, tak si to asi budu vyčítat. Ale mohl bych jet, ale taky se z toho chci nějak vyvázat. A pak jsou tady skutečně nějaká reálná nebezpečí, reálné jako ohrožení, reálná. Přičemž víc mi na tom vadí, že já jsem v tu chvíli takhle mimo. Já nejsem v té situaci, když se děje. Já jsem mimo. Já jsem tím pozorovatelem. To, co tam vlastně je jako společné, je to, co nemáte pod svoji kontrolou. Úplně se mi tady vybavil moment ze svého života, kdy jsem jel se svým bratrem do Prahy a bratr řídil a měli jsme autohavárii na dálnici. A pamatuju si do dneška, kolik strachu tam bylo u těch rodičů. A ta vzdálenost a než jsme se spojili, že to vlastně vystihuje tenhle ten výklad, že nejde ani tak o ty modelové situace, jako spíš o to, že v momentě, kdy se něco děje, nejsem tam. A to mi dělá blbej pocit. A pak už se ta připravenost přijímat jeví trošičku jinak. Kéž bych měl dostatek moudrosti, kéž bych měl dostatečně silnou intuici, kéž by mě něco, tím bim bam, bim bam, mě vždycky ta velekněžka připomene jako zvonek, jo. A kéž by mě něco upozornilo dopředu, že... A přičemž ten výklad a ten jeho moralizující tón vzniknul z této karty, jo, kde je jako to vítání a kde ta jedna hůl je vlastně v podobě takového kondomu, a nevím, jestli to vidíte dobře. A to je to, že si namlouvám, že je všechno v pořádku. Ale přitom jsou tam možná nebezpečí a mohl jsem skutečně něco vycítit, ale nedal jsem na ten svůj hlas. Takže vlastně to světlo, které vy, když začnete v sobě rozhojňovat, tak vlastně začne ozařovat mnohem víc ty intuitivní proudy. A ano, bude tam větší připravenost přijímat, ale bude tam i schopnost určité věci vidět dřív. Ten velekněz tady nasál poměrně dost jako z možných nebezpečí do toho svého skafandru. Takže vytvořil bezpečný prostor pro tu velekněžku s tím dítětem, nebo císařovnu s tím dítětem, vyberte si sami.
A všechno je to vnitřní práce. Vidíme čepičku pana Rohlička. Takže ano, je to vnitřní práce. Svítit, prozařovat, vidět možná nebezpečí. Je to naši duchovní odpovědností. Takže dřív, než nechám dítě doma, tak se spojím se svým vyšším já, podívám se, porozhlédnu se duchovně, tak jo, tak se na to naladím, tak ho nechám doma. Nádech, výdech, spojím se se svým vyšším já, nechám vystoupat ten svůj pohled nahoru a rozhlížím se do té situace. Tak když bude teď doma sám, jak se bude cítit? Je tady nějaký nebezpečí? Může někdo přijít? Může se něco stát? Ale cítím to v klidu, jo? Tak ho můžu nechat doma sama. To je ta duchovní práce, kterou musím udělat. Stejně tak, pošlu svoje dítě k babičce vlakem domů. Tak jo, tak se poradím se svým vyšším já. Tak tohle je v plánu, všechno by mělo být v pořádku. Tak jo, spojím se s vyšším já, porozhlídnu se. Nechám to vystoupat nahoru, dívám se. Tadyhle mám ale blbej pocit z toho vlaku. Co když bude výluka, nebo co když se tam něco, mám tam prostě blbej pocit. Tak ne, nepojede sám, pojede prostě s bráchou. Nebo to zařídím jinak. Jo, že to vlastně, ty karty jsou u vás hodně o tom začít jakoby svítit sám sobě na cestu skrze své vyšší já a spojováním se s ním. Pak uvidím možná nebezpečí po cestě a tím jim předejdu, ale už tam nebudu mít duchovní alibi, jo, že bych se pak třeba zbavoval pocitu viny z toho, že se něco stalo. No jak jsem to mohla vědět, že prostě mohla jsem cítit, pokud bych si více svítila. To není, že by ty karty teď někoho obviňovaly z toho. Samozřejmě, že pokud nemáme něco vědět, nebudeme to vědět ani v případě, když si to jako nacítíme. Jo? A přijde mi to podobné, jako když jsem měl minulý měsíc, když jsem seděl ve vlaku, který boural, jako, že jsem neměl nic vědět dopředu. Neměl, protože kdybych to měl vědět, tak bych do něj ani nenasednul. A taky jsem se na to ladil a nic mi předtím nepřišlo. Takže pokud se nějaké věci stát mají, tak se stanou. Pokud se jim můžu vyhnout, tak se jim vyhnu díky tomu, že jsem se podíval, porozhlédnul, nacítil. Tečka. Jo, takže aby tam nebylo jenom nějaké duchovní alibi. Jo, aby to nebylo, že se z něčeho vyvazuju a aby to bylo, že se zařizuju. Tak asi tak. No a já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.